Ivana? Monika. Jasně, ty pak jenom zabouchni. Hledy, to má skvělou sledovanost. Tvůj výstřih má skvělou sledovanost. Hele, Karle, já nevím, jestli bychom neměli trochu brzdit. Máme na krku stížnost a hlavně žalobu. Konec, zbal se a vypadni. Místo tebe nastoupí tady paní... Slečna Leona Červená. Černá. Myslela jsem, že mi třeba dáte nějakou radu. Chcete radu? Takhle je to trochu lepší. Kasi ženská může vést pánský časopis. Tak když můžu řídit auta. Na hlavní jsem si myslela, že jsem. Ty už na hlavní dávno nejsi. Jedu pryč. A kam jako? Do Ugandy. Já ti můžu splnit jakékoliv přání. Chci být ženská, jasný? Pane Tomši, kde je táta? Cože? Tady tě to sakra proti přírodě, tak se promění na ženskou. Ty varla te někde musí bej. Tam dole. Nic. Nic. Laníš. Bob. Má doma úplně pošáhnou ženskou. Vy tady s námi jako teď budete bydlet nebo co? Jo. Dobré ráno. Ty žeká je to práce? Ráno tuto, tamto, punčochy, podpadky, řasenka, hajzly, mrvere, obsazený všude. Teď ještě bude balit mojí holku. Já prostě musím být zase zpátky chlap. Ty kozy máš docela pevný, hej? 70 B prý. Mimo, nesu ti oběd, aby si zdravě jet. Lápu, jak daň! Já ho zabiju. Škoda, že nejsi chlap. Nechala bych se spalit. Jsi kočka, vole. Přesně. Vy ženský nemůžete nikdy pochopit. Každá žena má své tajemství.